A už všichni já jsem Mit a tahle dlouhá sezona už končí a dokonce nám přinese i live event, ve kterém se budeme moct zapojit přímo do akce. Nastal tedy ten nejvyšší čas, abychom si připomněli, co se vlastně všechno stalo a pochopili děj téhle sezony a těch událostí, co k ní vedly. Pokud se zajímáte o Fortnite a nemáte tady u mě na kanále ještě odběr, tak se ujistěte, že to po tomhle videu napravíte, protože nová sezona se blíží a vy takhle nepřijdete o žádné důležité novinky. Kdyby se někdo z vás rozhodl podpořit moji tvorbu, nejlepší způsob, jak to udělat, je si do item shopu zadat kód TOP MITRANDIR. Děkuji všem mnohokrát a teď na chvilku odskočíme za razem do minulosti. Kouzelník Filuta, ale taky v pohodě týpek, to byl raz předtím, než se mu podařilo získat moc díky artefaktu plného temné energie. Ale jak už to s mocnými předměty bývá, rády na sebe upoutávají pozornost a touží potom být majetkem toho možná nejsilnějšího pána. V tomto případě to teda není Sauron, i když by bylo cool, kdyby jo. Ukázalo se, že artefakt z úlomku kostky Kevina je ve skutečnosti mimozemská technologie. Je to tak, Kevina vytvořili ufoni. Aktivovaný Kevin dal vědět svým stvořitelům o Zero Pointu, ohromném a záhadném zdroji energie, který udržuje v chodu Fortnite smyčku a zajišťuje, že nikdo na ostrově nemůže ve skutečnosti zemřít. Pokud se mu teda nepodaří ze smyčky uniknout, jako hrdinovi Fistikovi v Batman komiksu. Byl si pro nás až moc dobrý, rybáku. Mimozemšťané nás nejprve pozorovali, unášeli obyvatele ostrova do svých lodí, kde jim četli myšlenky a dokonce za sebou zanechávali i ornamenty v obilí, jak už to s mimozemšťanama bývá. A i když jsme invazi čekali, tak na tohle jsme se opravdu připravit nemohli. Jednoho dne z čisté jasna přiletěla obří materská loď a během pár vteřin vyrvala zapečetěný Zero Point i s jeho ochráncem, členem sedmičky, hrdinou Foundationem. Tou síla paprsku odhodila někam daleko do moře a od této chvíle jsme o něm už znova neslyšeli. Začala nová sezóna a na všech místech, kam dopadly úlomky zničené věže The Spire, se objevila fialová tráva se všelijakými záhadnými rostlinami. Mimozemšťané si tak náš ostrov naočkovali DNA jejich rodné planety a připravili si ho na kolonizaci. Této obrovské krize na našem ostrově využila doktorka Sloanova, velitelka organizace IO, o které jsme v tuto chvíli věděli jen to, že v minulosti nepomohla agentu Jonesovi, bývalému zaměstnanci IO, zapečetit nestabilní Zero Point. Jones musel pomoc poprosit nepřátele IO, sedmičku, a málem to pěkně schytal. Proto bylo hodně podezřelé, že se teďka Sloanova o Zero Point najednou zajímá. Postavila všude monitorovací základny, vojáci IO se zmocnili celého ostrova a na pomoc jí dokonce přišel i Rick, který teda zatím moc neudělal, no. Ale na jeho obranu chvíli aspoň prodával nafokovací krávy. Babalabadabdab! Letající talíře začaly okupovat některé lokace a vypukla válka. Jo, a potom tady bylo Sweaty Sands. To se stalo baštou hippíků, kteří ho přejmenovali na Believer Beach, pláž věřících, a tvrdili, že nám mimozemšťani nechcou ublížit, ale přišli nás zachránit z našeho prokletého ostrova. Ukázalo se, že neměli pravdu. Další lokace, která přibyla, je podzemní základna doktorky Sloanové, chytře schovaná pod nevinně vypadající farmou. Tady Sloanová a její nejlepší hlavy plánovali zničení mimozemšťanů. Na obrazovkách jsme měli od samého začátku její plán jasně ukázaný, ale v té době jsme mu ještě nemohli prostě rozumět. Díky fotkám z kanceláře Sloanové jsme se o ní dozvěděli, že byla geniální dítě a už od malička vyučovala na univerzitě. Zajímavé je, že její student byl nejspíš i Midas, který se, jak víme, pokusil Fortnite smyčku zničit a zachránit tak všechny z téhle pasti. Geniální vůdkyně IO se objevila i v posledním díle Batman komiksu. Má schůzku s nechvalně známým Lexem Luthorem, úhlavním nepřítelem Supermana. Pokud jste se s tím doteďka nebyli jistí, jestli je hodná nebo zlá, tak teďka už vám v tom musí být jasno. Boje pokračovaly a vetřelcům se podařilo vyhrát bitvu o Holy Hedges. Přejmenovali ho na Holy Hedgery a zahájili transformaci, aby vypadal přesně jako jejich rodná planeta. Jak se i díky novému předmětu Alien Nanites po ostrově rozšiřovaly mimozemské zóny, začalo se čím dál tím lépe dařit parazitům. O ty se starají speciální roboti a ujišťují se, že jsou vejce v pořádku. Aby toho nebylo málo, vypustili na nás mimozemšťani i jejich speciální abduktory, které hráče zatáhnou přímo do mateřské lodi. Tam jsou nuceni účastnit se jejich experimentu. Zajímavé je, že se v lodi nachází lokace ze staré mapy, jako například tahle budova z Lucky Landing a další. A ještě jsme tam našli ztracené bráchy henchmeny, kterým se nakonec podařilo uniknout. Potom, co si odpočinuli a nabrali síly, začali vymýšlet plán, jak se mimozemšťanům pomstit. Pozorovali je, dělali výpočty a zjistili úplně to stejné, co Sloanova. A když už byli připraveni zasáhnout, záhadně zmizeli. Někdo se jich prostě zbavil. Zůstala po nich jenom tabule s výpočty. Obě strany přivedly do boje své nejlepší technologie. Nafukovací krávu, zařízení, co vás během vteřiny změní na gnoma, nebo
jiný, velice nenápadný předmět a nakonec i Grebitron. Spousta zábavných zbraní, tyjo. Dobrý časy, říkáte si. No, až na to, že ne. Všemi milovaný Bushi, který je hlavní postavou tady u mě na kanále, totiž zemřel. Stalo se to, protože měl až moc dobré srdce a jakožto ochránce přírody se staral o vejce mimozemského parazita, který si hned po vylihnutí na našem hrdinovi smlsnul. Kousek od Riskyho se objevil jeho hrobeček a mysleli jsme, že je zle. Ale nebylo. Naštěstí jsme ve Fortnite smyčce a keřík ze svého hrobečku. Díky tomu, že ho naše keří komunita každý den navštěvuje a zalévá, znovu roste. Keřík kvůli své smrti ale bohužel promeškal obří live event, no. Což byl koncert Ariany Grande, který, jak se nakonec ukázalo, byl nastražený mimozemšťany. Ti nám po dobu koncertu hromadně skenovali mozky a chtěli získat co nejvíce informací, to je nejde. Víte, jak jste na začátku proletávali kolem vzpomínek na různé události Fortniteu a zažívali u toho nostalgii, vzpomínali, jaká to byla paráda. Jo, to vám mimoni skenovali vaše vzpomínky. Sorry. Naši únosci ale udělali jednu chybu, ukázali nám totiž Kevina Kostku na naší aktuální mapě, lidi. A tohle se předtím nestalo, nemůže to být ničí vzpomínka. Takže nám, buď omylem, ukázali budoucnost, nebo se nás jenom snažili zmást, aby jsme se zaměřili na falešnou stopu. Slounové se vydařili její masterplan a dostala do Fortnite Supermana. Ten samozřejmě neví, že spolupracuje s Lexem Luthorem a že se nejspíš jedná o domyslnou past. Mám teď popravdě o Supermana trošku strach, Sloničová ho nejspíš využije v boji proti mimozemšťanům a kdo ví, co s ním udělá potom. Nový impostor mod nám pomohl nahlédnout do organizace IO, která, jak teďka už víme, na 100% řídí dění na celém ostrově. A překvápko, traileru říkali, že se to děje prý už několik tisíc let. Takže je teď náš ostrov a Fortnite příběh ještě záhadnější než kdy dřív. Tisíce let, tyjo. Při plnění příběhových questů jsme se dozvěděli, že si mimozemšťané extrémně oblíbili kočičí žrádlo. Je to pro ně neuvěřitelná pochoutka a zároveň se to stane i jejich největší slabinou. Oh yeah. Joey Špech, který mimozemšťanům dlouhou dobu donášel informace o plánech IO, ale která se nakonec prozradila, se stala naším cílem. Sehnali jsme to nejlepší kočičí žrádlo a uplatili. Joey nám pověděla o tom, co mimozemšťani chystají a že nás chcou všechny pozabíjet. Vetřelci mezi tím absolutně vyhrávali válku. Pomocí materské lodi začali unášet celé lokace a museli jsme se rozloučit se Slurpy Swamps a Coral Castlem. Nikomu chybět nebude. Unesené lokace jsme potom mohli vidět opět přímo v minihře v útrobách lodi. Tohle naší geniální super padoušce Slounové vnuklo skvělý nápad, zmanipulovali jsme mimozemšťany, díky za pomoc Joey, aby jako další lokaci unesli Korny komplex. Samozřejmě jsme tam nastražili kočičí žrádlo, nemůžou mu odolat. Předtím jsme tam ale vytvořili i s pomocí mimozemských technologií bomby. Celá tahle lokace je zaminovaná a až bude uvnitř lodi, tak ji na dálku odpálíme. Boom! Což nás přivádí k operaci Skyfire, doslova obloha v plamenech. To nezní moc dobře, teda je to cool, jo, jako obloha v plamenech zní mega cool. Ale nezní tak cool pro lidi, co zůstanou dole na ostrově. Holce ale asi nedá nic dělat, když chcete porazit invazi mimozemšťanů, neobejde se to bez ztrát. Naštěstí v posledních příběhových úkolech ale budeme varovat obyvatele ostrova o slounění plánu, takže budou mít čas se připravit. A odhalíme i posledního zrádce v řadách IO, ten se pokusí náš plán sabotovat. Ale podaří se nám jí, dobře, bude to ona, ne on, podaří se nám ji zastavit a řeknu vám, že určitě nebudete čekat, kdo ten zrádce je. Live event proběhne 12. září, někdy kolem 10. večer, ale doporučuji vám být ve hře už klidně třeba od 9, abyste měli jistotu, že na vás v eventu zbyde místo. A jestli to chápu správně, tak budeme muset vniknout do mateřské lodi a něco tam udělat předtím, než se to odpálí. Doufám, že Slounová nezapomněla připravit na ty bomby dálkové ovládání. Mám totiž takový pocit, že budeme muset jít aktivovat ručně. Oh brother! Už dlouho jsem nestreamoval, lidi, takže se možná popím příležitosti a live event strávím živě s vámi. Zatím ale nic neslibu, dám vám vědět, už si budu jistý, OK? Další parádní sezóna za náma. Já jsem vděčný, že pro vás můžu pořád tvořit videa z takhle super hry, jako je Fortnite, který se z mého pohledu zlepšuje. Fortnite má tu největší krizi za sebou a teďka už to půjde jenom právým směrem. Děkuji vám za sledování a za všechnu podporu, co mi dáváte, a loučím se s vámi, lidičky. Ahoj!